Takže zdravím všichni, vidíte pět zpátky u Raftu, já nevím, jestli si pamatujete, ale v minulosti jsem to točil. A konečně už tady tu ladu releasnuli, jak můžete vidět, tak už tady máme i nějakou ženskou, chlapa, nevím, sorry. Už tady dokonce i normální multiplayer, který tady předtím nebyl, já vím, že jsem to v multiplayeru hrál, ono to až tak moc dobře nefungovalo. Jak se bude jmenovat můj svět? Baxov. Baxov je tak originální, já vím. A jdeme nějaký solo svět, nebudeme tam pozývat žádný kamarády, budu solo, žádný kamarády nebo. Wow, OK, ježiš, to vypadá úplně jinak teďka. Oh, ahoj Bobe, ty ses teda vůbec nezměnil. Možná se trochu přibral. Dobrá, no, tak začneme úplně s klasikou. To je tak divný zase tady tuhle hru hrát. Ale jsem rád, že už konečně jsem se tomu dostal, že jsme se k tomu dokopali. Mám pocit, že včera vyšla, takže tohle je hodně, hodně čerstvý. Pojď ke mně. Já jsem to netrefil. Dobrá, ono je pravda, ten plast, ježíš, to jsou odpadky. Tohle to dává, to je úplně reálný svět tady tohle. Takhle to normálně funguje. Ježiši, to je fakt jako, to je pekelně špinavé moře teda, nebudu vám kecat. Sbíráme hodně plastu. Dobrá, tak jo, půjdeme ještě pro tady tohle. Nevím, proč vydávám ty zvuky, já se omlouvám. No okej, okay, ježiš Bobe, prosím tě, nemusíš být tak blízko. Vypadáš fakt hnusně dneska. Jo. Začni si ten make-up, už jsem ti to říkal. Trochu, teďka tady tohle strašně změnili, takže já nevím, jak bych měl vůbec hrát. Pro všechny teda, co ještě neznají Raft, tak je to survival hra, kde musíme přežít na tady tomhle kousku dřeva. A postupně si tady budeme stavit vlastní městečko, uděláme si tady farmy, uděláme si tady stromy, dveře, barák, cokoliv, co budeme chtít, můžeme si tady aj dát klidně bazén. A jestli se nemýlím, tak možná už můžeme teďka plavat i ve vodě, ale nejsem si jistý, jak to moc dobře funguje. OK, dobrá, to ještě nebudeme řešit. Dobrá, kde byl vůbec Bobík? Mám, že by nebyl úplně nadšený, kdyby mě viděl ve vodě. Sakra, nemám vůbec teďka odhad na ten. Ahoj, jak se máš, tohle plast, nebo co to je? Jo, to je další plast. Takže tohle je všechno plast jenom. Dobrá, tak se musíme k tomu dostat teda. Musím si dávat bacha na ten hook, protože on taky toho až tak moc nevydrží. Dobra, další věc, co bych si měl asi chytat. Wow, tak to je hodně dřeva, tak pojďte ke mně. No pojďte ke mně, kamarádi. Cože, jenom jednu? Dobrá, no. OK, pojď. Můj kamarád. Tři listí naraz jsem našel. Dobrá, no. Tak zkusím ještě odhodit tady tohle. A, mám to? Samozřejmě, že to mám, co jste si za chrámě mysleli. Dobrá, myslím si, že je na čase, teď si můžeme udělat i postel. Science table, můžeme se vzdělávat. Dobrá, já teďka úplně nechci, my si tady můžeme udělat i plachtu, my si tohle můžeme udělat plachetnici. To je fakt hodně zajímavý. Okej, já nevím, co teďka bychom měli dělat, že teď těch věcí je strašně moc. Chtěl bych se teďka rozhodně zvětšit, to je úplně asi můj první cíl téhle hry, že bychom si mohli zvětšit tady trošičku. Tohle území, jo, je to takový klaustrofobický. Shell, tady to nejde ale. Jde to zvětšit nebo ne? Wow, okej, pojďte ke mně, nádhera. Já mám takový špatný pocit, že to asi nezvětšíme. Na to budeme muset ještě něco předtím vyzkoumat. Pedl, my můžeme si tady udělat. My se tady, wow. Ježiška, on se tak strašně blíží, tohle mě vůbec nedělá radost. Takže my z tohohle můžeme udělat loď a můžeme s tím hejbat. Tak to je hodně zajímavý, že něco takového jsem přidali. Úplně na začátek bych asi měl tady si udělat jo, empty cup, což je na vodu, abych mohl sbírat. A měli bychom asi začít sbírat trochu víc plastu, protože potřebujeme si obstarat vodu a jídlo. Nevím teda, jak se nám povede starat o jídlo. Možná bychom mohli založit buď nějaký farmy. Ježíš, co jsem teďka nabral? Šutry jsem dokonce nabral. Velice zajímavé. Ok, uděláme si lana nějaký. Kolik se mám udělat lan? Já ani nevím. No, uděláme si prostě tady nějaký lan. Jo, tady tohle ještě můj inventář. Tak to je krása. To je krása. Můžeme si tady udělat ještě něco? Co tady tohle? Research table. Na to potřebujeme ještě nějaký kovy. Ok, pojďme ještě sehnat nějaký kovy. Oh, tam je ostrov! Tam je ostrov? Je to možný? What the fuck? Oni sem přidali i ostrov. Tak to je hodně. Já tě vidím. Dobrá, takže bychom si mohli udělat teďka pedl. Mohli bychom proplout k tomu ostrovu, co vy na to? Krát k tomu teda potřebujeme trochu víc plastu ještě. Nevím, jestli se mi povede, že ten plast sehnat. To, ale mám pocit, že se přibližuju k tomu ostrovu, podle toho, jak to vidím. Já mám pocit, že pluju, jo, určitě pluju nějakým směrem. Musí ten žralok být tak blízko. Nedělá mi to úplně radost, jo. Ach jo, dobrá, tak jo, zkusíme tohle lupnem. Potřebujeme nějaký plast. Třem víc plast, tokrát tady nevidí. Teďka tady je hodně velká várka plastu, to se mi líbí. Ty. Dobrá, musíme to nauhlit a... to je ono. Dobrá, ještě trochu víc plastu musíme tady ale nabrat, tohle mi nestačí. Dobrý. Ne, nejhorší na tomhle je, vypadni pryč! Fuj! Co to sakra znamená? Co mám s ním dělat? Já nemůžu s ním nic dělat! Hej! Dej! Ne! Pobe!
To byl můj raft! Oh, co s tebou mám teďka udělat, bože, to by to 10 let. Jo, building hammer potřebuju. Aha, takže já se to můžu tady trochu postavit. Tak si uděláme building hammer a rovnou půjdeme postavit se další nějaký plochy tady. Protože, jo, oh, můj bože, konečně, svoboda. Dobrá, potřebuji plast, dejte mi plast. Plast. Dobrá, uděláme to co nejširší, abych mohl tady sbírat co nejvíc věcí. Protože to je samozřejmě ta podstata tohohle. Potřebuji plast na to, abych mohl vyrábět dřevěný. Jo, aha, ono je to totiž slidí asi nějakým plastem typu, jo. Dobrá, proč vůbec tady na tohle používám hook? Na tohle nemusím používat hook. Dobrá, tak je tady tohle ještě. Wow, ježiš, já se fakt blížím k tomu ostrovu. Oh, ne. Ne. Ahoj, bobe. Ježišmarja, já jsem pod tím. Skoč nahoru. Ježiši. Oh. Bobe. Ty být velice agresivní dneska. Co pak se stalo? Počkej. Hej, zastavte. Můžeme tady zastavit? Jak tady mám zastavit? Já potřebuji ten pedal. Oh, já nemám plast. Já nemám plast. Počkat, a co když udělám třeba tady tohle? A, dobře, takhle to asi nepojede, že? Mám se na tohle vykašlat? Jež, to je fakt divný. Proboha, to si děláte srandu, že tady tohle přidali do té hry. Wow, tam něco... Tam je něco v pozadí. To je ultra divné. Dobrá, já bych potřeboval si totiž udělat kotvu. O, ne. Já bych se nejradši na to vykašlal a zůstal na ostrově. Akorát já vím, že to nebude... Víte co, kam mě vítr povane, tam se vydám. Tohle prostě takhle funguje. Ok, sežereme tady tohle řetkvičku. Velice dobrá. Velice chutná, bra, vítr mě ale nevane dobrým směrem, když tam je další ostrov, k tomu kdybychom se přiblížil, tak by to bylo fajn, že? Akorát já, víte co, úplně první věc teda, co si udělám, je padl, takže potřebuji ještě jedno lano, to bych měl mít. A co ještě potřebuju? Ještě potřebuji plast, potřebuji hodně plastu. OK, oh ne, kámo, musíš tě furt mě pronosit. Bobe, tohle je šikana, vědomi si to, tě zažaluju za tohle. O, můj plast, dobrý. Tak jo, co ještě tady můžeme udělat? Potřebujeme hlavně plast teďka. Já nechci nic jiného hledat než plast. Já myslím, proč to tu ještě jeden hook, kdyby se mě zničil. Ještě nepotřebuje ten hook. Potřebujeme jiné věci teďka. Tak, pojď. Pojď ke mně. O, už začíná noc. To není úplně nejlepší. A podívejte na ten romantický západ. Jakmile budu mít trochu větší konečně tohle území a udělám si tady pořádný město, tak to bude příjemnější. Ono opravdu na začátek, jelikož ještě nemáme ani střechu nad hlavou. Tak je to nic moc, já se to uvědomuju. Jo. Oh, přidali jej hudbu. Krása, romantika. Jsem přesně potřeboval. Dobra, kolik potřebujeme ještě plastu. No, že tohle poslední plast a budeme v pohodě. Je to tak? Tak pojď ke mně. Tak. Dobrý, uděláme si pedal. Nice. A můžeme? Ukaž. Můžeme plavat proti proudu? Já teďka nevím. OK, ale sem bych možná chtěl jít. Počkat, a jak se dělá kotva? Já bych potřeboval kotvu. Na to potřebujeme 4 šutry. Dobrá, tak ty úplně teďka nemáme. Můžeme jít tam tím směrem? Já plavu! Ježišmarja, se cítím jak správný kapitán. Tak to je krása. Ale jako žere mě to strašně moc toho. Strašně rychle se to ničí, ty jo. Když se na to podíváte. Já řeším, jestli bych vůbec tady tohle měl dělat. Já bych potřeboval, víte co, tohle je blbost. Já dokud nebudu mít kotvu, tak já se nemůžu zastavit. Já budu furt plavat. Ono to pro mě není praktický. Dobrá, plaveme dál prostě. Plaveme dál. Uvidíme jakým směrem. To já trochu mě štve, že se teda otočil můj raft, jo. Ok, tak jo, pojď. Rychle. Nádhera. Dobrá, tohle bychom měli. A potřebujeme víc plastu, že teďka. Si to uvědomuju. Dá se tady udělat nějaká svítidla. Bacha, já mám, že narazím na tenhle ostrov. To by si úplně dobrý. No, je to prakticky jedno, že? Potřebujeme 3 hřebíky a 4 plasty. A jak uděláme hřebíky? Hřebíky uděláme, jo, z těch věcí, které... opatrně, tady, jo, zase nás to otočí, to je skvělý. Přesně to, co jsem potřeboval. Ne, tohle neříkám sarkasticky, tohle jsem opravdu doslova potřeboval, protože teďka, aspoň jsme dobře nauhlený. Jako co největší prostor tady. To byl můj plán, to byl můj cíl. Chci dostat do fáze, že nebudu muset používat až tak moc ten hook. To všechno, tak to jsem pěkně myslel. Nádhera, ty barely potřebujeme, ty jsou nejlepší. Wow. OK, opatrně, tak vezmeme tohle, co jsme tam našli. Hodně plastu. Alana. Dobrá, to není úplně to, ahoj, už jsem se lekl, že jsi tady na nás vykašlal. Už jsem se lekl. Že jsi nebyl můj kamarád. Pope. Co jsem ti o tom říkal? Já sakra, já nemám žádné, potřebuji si udělat oštěp, jak se dělá oštěp? Tohle už je fakt štve. Chci 3 lana na oštěp, OK, já si udělám oštěp. Je to ani nebude štvát, jo? Tak jo, kde seš? Mě to už sežral! Ach jo. Bobe.
A já se tě nebojím. Vidíš můj štěp? Jsem král moře. Jestli se ke mně jenom přiblížíš, tak já ti ukážu. Sharkbait, tady můžu vyloženě si udělat a jí potom bait na žraloka. Tak to je dokonalý. OK, ale teďka bych už možná mohl začít trochu řešit water purifier, že? Já si musím teďka začít řešit i vodu. No se to nezdá, jo, ale... Nevím, jestli se z toho všimli. Já ale celkem dost rychle žíznivím. Jo, za chvilku na to umřu. Takže pojďme, prosím vás, co nejrychleji vyzvednout všechny tyhle věci. Teďka jsem toho sloupnul krásný množství. To jsou jenom listí, já nepotřebuji teďka listí. Potřebuji nějaký plast. Tady žádný plast není. Dobra, půjdeme trochu do pravý strany, protože mě přijde, že tady to je takový plodnější. Já potřebuji hlavně co nejvíc plastu teďka, to je moje úplně největší priorita. Jestli nebudu mít plast, tak prostě tohle nedáme. Ahoj Bobe! No jenom, já jsem na tebe připravený. Jen se zkus přiblížit, kamaráde. Já ti ukážu, dobrá, vezmu tady tohle, nádhera, potřebujeme víc plastu. Já jsem měl úplně první věc, měl jsem udělat něco s vodou, že? Já si uvědomuji, že tohle nebylo dobrý. OK, tohle jsou poslední dva plasty, co potřebuji. Neutíkej ode mě! Já tě potřebuju do své sbírky! Pojď ke dělásko! Ne, dobrý, mám ho. Tak jo, je tady ještě nějaký plast? Jo, tady. Tak, a já už si ho nedosáhnu. Dobrý, kamo, kam jinam můžeme teďka jít? Jo, tady je další plast, tak pojďme pro tenhle. OK, už máme všechno. Ano, máme. Pojďme udělat water purifier, což znamená, že si budeme moct čistit vodičku. Oh, nice. Jo, už začínám žíznivět. OK, tak. Dělej, rychle, filtruj mi vodu, já umírám na vodu. Rychle. Kýdlevím. Ne, to nepij. Ježíš, ty jsi takový vůl, proč to piješ? Kdy to už bude? Dobrý. Já mám pocit, že umřu na vodu. Protože já nevím, co se dělá teďka. Ono se to furt ještě stále filtruje. To mi nedělejte. Už? Nebo ne? Fill with fresh. Konečně, OK. Tak jo, pojďme znovu. A prosím vás, další věc, co se teďka pojďme udělat, je jednoduchý grill. Na to potřebujeme 3 lana, tak to mám. Tak je potřebujeme 3 lana, plup. A co jiného tady ještě potřebujeme? Potřebujeme ještě dřevo, tyjo, tak to jsem nečekal. Wow, ty vlny jsou takový rychlý, že? Teďka to je takový aktivní, můj bože. To je krutý, mně se fakt líbí, co s touhle hrou udělali. To má takovou šílenou atmosféru. Ne, ono začíná ještě chcát do toho. Lidi, tohle je špatný. Wow, ty vlny ale začínají být fakt extrémní. Tak tohle ne. Tyjo, to je drsný, co s touhle hrou udělali. Já mám úplně jediný pocit z téhle hry, ale takový, že fakt jako chci přežít. Chci udělat maximum pro to, abych neselhal. Že mě matka příroda neporazí. Dál teďka to nejlepší přestěle. Doufám, že mě to nepřeklopí, protože teďka to začíná být fakt aktivní. OK, dobrá, pojďme se ještě napít. Nádhera, tak fill, pravím. Tak. Jo, aha, každý sip vody mě totiž sežere dřevo. Tak kvůli tomu to trvá tolik dřeva. Hej, já bych tady, víte, co bych si chtěl potom dělat? Takový ty sítě, který mě kolektí ty věci. Protože vím, že tady to jde udělat. A minule jsem se strašně živil. Že jsem potom nemusel se vůbec o nic starat, nic mě neuteklo. Wow, ale tak tohle je hrozný. Tohle je moc velká vlna na mě. Mě to pak začíná dělat z tohohle blbě. Obdivuju, že ten grill to tady drží. OK, grill si dáme asi nejspíš. Já řím, že tady tohle jsem měl dát někam jinam, že? Můžu to dát jinam? Zkusíme tam dát remove. Uvidíme, co to udělá. Jo, můžu! Nice! To je super, protože já jsem to chtěl dát teďka sem. To je super, protože tady budu mít teďka pěkně zorganizovaný. Dobrá, no. A další věc, co bych měl si teďka udělat. Lidi. Ty vole, tak tohle ne. Co se teďka stakra stalo? Moc velká vlna. Tak tohle bylo špatný. Ale mě to úplně potopilo. Viděli jste to? OK. Dobrý. V pohodě. Tak jo, dáme tam kap. V pohodě, tak jo, už mám pocit, že je to za náma. Já teda pevně doufám, že se nám to neponořilo úplně celé. Co ještě teďka potřebujeme? Abych se rád vyspal. OK. To se ale asi nestane. Co dalšího bych mohl tady teoreticky udělat? Já potřebuju fishing rod, na to potřebuji 8 lan. Dobrá, no, tak na to asi chvilku ještě mít nebudu. Já přemýšlím, jak teda tady tohle nafarmím. Já nemám ani upřímně až tak moc na výběr, já budu potřebovat. Já asi umřu, jestli teďka si neudělám nějakou rybičku. Takže to potřebujeme 8 lan a 6 dřeva. Dobře, no, tak jdeme na to. Ne. Já jsem zase spadnul. Ne. Ne, rychle nahoru. Ha! Bobe! Ne! Moje! Jo? OK.
Dobrá, a nebudeme to opravovat ani, protože já teďka potřebuju to úplně šetřit na nějaký jiný věci. Konkrétně na vod, na jídlo, který teďka nemám. Ou, teďka je tučná část, teďka tady je hodně věcí. Tak pojďte ke mně. Ne, nic mě nesmí zdrhnout. O můj bože, všechno zdrhá. Kde je to dřevo? Mě úplně všechny dřeva zdraj! Mě nedělejte! Moje dřevo! O, další lano, to je dobrý. Tak jo, tohle potřebujeme. Kolektnul jsem to? Jo, kolektnul, super. Teď já vím, že je to strašný chaos teďka, ale nebojte, my se stabilizujeme, dostaneme se do toho. Teďka ten začátek, ty začátky jsou vždycky nejhorší, protože než se dostaneme do situace, kdy bude klid, to bude ještě chvilku trvat. Dobra, uděláme si teďka prut, super, už máme prut, tak jo, jak se vůbec používá prut? Prostě takhle a počkám a potom to jenom vyzvednu? Asi jo, že? Doufám, že mě to teda nechytne ten žralok, to by bylo fakt nepříjemný. Jak poznám, že tam něco je? Dobra, tak budeme prostě jenom rybařit, no. A budu čekat. Co se nám tam... O, už! Mám ho! Mám toho malýho šmejda! Počkej, nebo nemám? Jo, mám. OK. Dobrý, tak jo. A teďka tady plácneme věci. A takhle rybu. A Ečkem to tam plácneme. Nádhera! Vacíme první rybu! Oh yes! Ježíš, ta vypadá tak chutně. Oh, grillujem tě zlato, úplně celou. No jo, jak se ti líbí na grilu. Pšt, v pohodě. Tatínek je tady s tebou, OK? A můj bože, tatínek má hlad. Pojď, musíš mě nakrmit, kamaráde, protože ještě nejsi uvařený. Ježišmarja, už si mě točí hlava z toho. Vidíš, co mi tady děláš? Wow, já jsem našel nějaký blueprint. Takže já můžu, oh, receiver, co to je? Já vůbec nevím, to je úplně jedno. Dobrá, každopádně teďka ale je větší průser. A to je ten, že já nemám jít, mám hlad, mám extrémní hlad, mám šílený hlad. A jestli mi teďka nedáte nějaký jídlo, tak já budu velmi, velmi smutný. A oh, konečně, počkej, to je všechno, co mě dáš? Wow, OK, no. Tak jdeme. Oh shit. Au. Bobíku. Ty jsi tady poblíž, co? Mně to úplně jasné, že jsi tady poblíž. Budeme tady do toho ještě kolektit, že nevěce, co tady proplou. A mám tě. Dobrá, musíme tady udělat prostě trochu větší lov, protože tohle mě nestačí. Očividně to ještě není bohužel moc. Tam vlevo je hodně věcí. OK, to teďka nebudeme řešit. Zkusíme tady. A to je taky moc daleko. Tohle ale blízko. Nebo není? Já nevím. Ahoj Bobby, jak se daří? Wow, ty vlny. Musí ty vlny být tak agresivní. Já jsem byl v takovým klidným moři na začátku a teďka se to tak zvrhlo všechno. Můžu nám dát víc věcí? Ne, nemůžu. O, to je škoda. Takže to je jenom na jednu. Ale ono to dává jako relativně smysl. Dobrý, co tady tohle teďka znamená? Tak jo, dáme tam... Můžeme tam, kolik toho tam můžeme nalít vůbec? Asi je to plný, ne, teďka? A mě to furt nabízí, že tam můžu nalít víc a víc vody slaný, ale otázka, jestli to vůbec bude k něčemu dobrý. Ty jo, neusvařím to moc? Doufám, že ne. OK, tak pojďme. Doufám, že se tady tohle dovaří. Dobrá, tady tohle vylijeme, protože teďka nepotřebujeme, to je slaná voda. A jdeme asi trochu lovit. Potřebujeme nějaký další věci. Já se těším, až si konečně tady postavíme normální baráček, to by bylo fajn, že? Já bych chtěl prostě zalíst dovnitř, když bude pršet. Ale je to fakt depresivní, že musím žít venku. O, nádhera. Tak jo, naplníme to a glup. Nice. Tak jo, rovno tady dáme další, naplníme to a mám to rozjet? Já nevím. Jo, ono to chce po mně, ale další věc. Ježíši, kdy to bude uvařený? A tohle byla tlustá ryba. Tohle byla hodně tlustá ryba. Ta byla hodně špekatá. Ta mě udělala radost. Teď bych rád šel na ty ostrovy. Lidi, já bych na ty ostrovy fakt šel strašně rád, jo, ale my teďka momentálně, víte, co musíme lovit? Musíme teďka lovit barely. A přes barely si uděláme kotvu a jakmile budeme mít kotvu, tak můžeme zastavit, zaparkovat a někde a můžeme potom vyzvedávat ty zajímavé místa. Máme teďka průser, že my nemůžeme všechny ty místa ani vyzvedávat, protože bohužel nemáme na to věci. Okay, budeme tady používat trochu ten pedal, ono nám trochu pomůže. Oh, tam jsou dva barely. Já nesmím ani. Oh, ne, kolik. Já můžeme udělat rovnou další. Super, to určitě uděláme. Uděláme rovnou další. Já vím, že vy budete říkat, že je to splítvání, ale potřebujeme se teďka dostat k těm barelům, protože ty barely v sobě mají šutry a my ty šutry potřebujeme na to, abychom si udělali kotvu. Tak pojďte. Já jsem se za tebe těšil. Yes, cože, tam nebyl ani jeden šutr, potřebuji ještě dva šutry, no tak pojď. Ještě barely, to je jak loterie tady tohle. Vy podporujete gamble, jo. Fuj. Dobrá, tak z tohohle tady nebylo moc, ale víte, co jsme tady dostali, řetvičku. Což znamená, že teďka, ahoj Bobby. Jenom jsem ti takhle chtěl říct čau, jako nevšímej si mě. Ale teďka, jelikož jsme dostali řetvičku, tak si, Bobby. Ne. Barej. Ne. Moje! Na tohle mě hrbat nebudeš! Na tohle mi šahat nebudeš!
OK, potřebujeme 4 lana a 6 dřeva. Dobrá, no, to by bylo fajn, kdybychom. Ouu, tam ty některé ostrovy jsou fakt dobrý. Abych tam nejradši zakempil se úplně a udělal se tam třeba barák, ale. Víte co, nebudeme si dělat barák na nějakém ostrově. Uděláme si barák prostě z tohohle velkého. Z téhle velké věci. Já to chci udělat fakt multifunkční, chci si to udělat pěkný. Dobrá, co někoho potřebuji? Potřebuji dřevo. Vidím tady nějaký dřevo v budově. Jo, tady vidím nějaký dřevo super vlevo, tak pojďme trochu víc doleva. Tak. Super, tak pojďte ke mně. Pojď. To je ono. Jo, mimochodem, mohli bychom tady dát už další rybičku, že? OK, ale nebudeme ještě tu rybičku vařit. Ježiš, já se vždycky tak leknu, jak vidím toho žraloka tam. Já ani nevím proč, já vím, že ní nemůžu nic udělat, ale i tak, je to takový. Znervozňuje mě to někdy. OK, já jsem fakt netrefil ani jedno dřevo. Tak to je super. To je super, že jsem netrefil ani jedno, dobrá, tak vezmeme aspoň tyhle dvě. A měl bych mít teďka dost? Ano, mám dost. Vidíme si tady náš první záhonek, protože ten to bude takový jako stabilní příjem jídla. Kde to vůbec udělám? Ty, já tady nemám vůbec místo, že? Jo, Erkem se to může rotovat. Dobrá, asi to uděláme takhle, ne? Takhle to dáme tady. Nice. Dobrá. A tady plácneme první raw beat, takže budeme mít. Nice, máme krásný záhon. To je krása. Jsem fakt rád. Jenom, že se takhle stabilizujeme, že už se někam dostáváme. Je tady hodně věcí, co ještě musíme teda udělat. Jo. Ale bohužel ještě nemáme na to ty matroše. Pevně doufám, že nějaký najdu. Ježíš, ta hudba, to je fakt depresivní. Dobra, potřebujeme nějakou vodu. Tak jo, ty se převař. A ty taky můžeš, nebo ne? Tady já na tebe nemám dřevo, že? Potřebujeme víc dřeva, abychom mohli založit oheň. Ahoj, Bobíku. Tak jo, jenom ty a já dneska, co? Nikdo jiný nás nemá rád ve světě. To nevadí, já si myslím, že budeme mít zdravý vztah si tady spolu vybudujem, co ty na to? Já si myslím, že to je reálný. Protože Bobík celý život jenom věnuje mě. To je fakt, to je commitment, jo, to je fakt romantika, to se vám jen tak neděje. O, nádhera, máme další vodu. Tak jo, bereme do sebe, to pěkně lupneme. A uděláme si ještě rybičku. Protože, proč sakra ne, mám hlad. OK, a hlídejme barely. Já teďka potřebuji se dostat ideálně co nejblíž nějakým barelům. Přes barely jsou teďka život. Přes barely budu mít úplně všechno. Ne, počkat, tady tohle můžu ještě chytnout. Měl bych si udělat už nový hook, že? Já se to uvědomuju, no. Už jsem mě zničil. Dobrá, uděláme si novej. Neměl by to být těžký, jo, hook je naštěstí hodně jednoduchý. Hej, já jsem tě viděl. Já mám oštěva nepoužít, nebojím se ho použít. Dobrý, že tady potom můžeme udělat i návnadu pro žraloka, kdybychom náhodou chtěli toho žraloka sundat. Já nevím, jestli se nám to teda povede. Spíš tomu nevěřím, ale jo, je tam možnost. Dobrá, tak jo, dáme tady tohle. Nebudu, dělám se srandu, on by nám. A my máme vzájemný respekt, jo, on na to nemá koule, aby se do mě vrhnul. Tak spíš tady budeme takhle farmit pěkně. To je fakt super. Fakt se mi líbí, kam se tahle hra dostala. OK lidi, každopádně tohle mě bude oficiálně vše, takže díky moc, že jste se dívali, jestli vám to líbilo, nebo jestli byste chtěli vidět víc, tak určitě lajkujte, nezapomeňte toho dělat odběr na můj kanál, budu z toho moc vážit. Čím víc lajku, tím větší šance, že budu v tomhle pokračovat, ale jo, tohle mě oficiálně vše, takže ještě jednou díky, že jste vydrželi do konce a budu se brát slyšet všeho videa. Tady zatím, čau!